Dobře? Dobře, dobře. To má být na levo, na pravo, na hen tam dole. Čo? Keď tam vzadu, tak máš na levo, či na pravo? Na pravo. Otačam. Hej. Na druhou stranu, hej?
rana. Hentá? No, áno, na to je zase. Tak sa skúste odrazí od brehu troška od kameňov. Dobre, parádne, zabejte, riadne. Takže ich nekupu.
je hore, hej? No. Tak úplně pojeme na průd. Dobre. To je tam smer jak rozběhnout, to možná vyvalíme, no. Ty víš, ty víš. A to není on, že to nás nám vyvalí. Babi, zabera, jdeme. 3-4. Ne, ne, ne.